Ahoj, vítám vás u nového výletního vlogu na Sovětskou skálu. Počasí nic moc, ale před mnou chvílí jsem koukal celkově 420. týdenní vlog Stejka, kde on byl ve Velké Británii. A bylo to parádní. Tato túra je taková premiéra na ultralight, protože doposud to bylo buď sice pěšky, ale o trošičku větší zátěž a nebo na kole. Ahoj, mám zde už jedno videjko do týdenního vlogu. Potom nakonec udělaný jedno shorts video, co mě čeká až do roku 2030. A vypadá to na nový domov, ale kdo ví, za tu dobu, za těch 20 let, už je to zvláštní říkat už 20 let. I když tak starý nejsem, tak zdravím z vrcholu Sedlecké skály 452 metrů. První výškový bod dne a zároveň nejvyšší bod týdne. Prozatím i v měsíci, ale časem za nějakých pár týdnů se to změní, takže jenom prozatím. Na krásným hlídkovým místě. Sice nic moc výhledů, ale jinak aspoň kam, až sahá třeba Plzeň skoro. A sebou už nějakých 11 kilometrů podle tady těch hodinek. Už dneska pro dnešek žádná mapa moc nebude, možná nějaká ta mapy.cz, ale to ještě uvážím, protože přece jenom zakončím to někde až ve starým Plzenci. Dneska to bohatě nějaký zvuk. Teď trochu v klidu, druhý stup, to nevadí, protože tady ten dokumentík, tady ten výletní vlog, tak bude přiměřeně dlouhej. I tak jsem tady udělal ještě jeden, říkám tomu blog, a to bude jenom o tomto vrcholu, protože dneska cestou jsem nefotil, maximálně jenom zmínil, kam jdu vlastně ve výletním vlogu. Ale toto místo je nádherné, i když v jakýmkoliv ročním období, v jakýmkoliv počasí, protože pamatuju, kdy na kotli taky moc výhledu nebylo. Je to taky nějakých pár měsíců už. Několik měsíců. Ale aspoň je tu výhled trošičku na tu radyni. Ten zbytek Šujovské vrchoviny, nebo spíš okolí starého Plzence. Plzeňich už, dalo by se říct, tam dál. A trochu na tu Plzeň a na vrchol Háje, myslím, že protože tamhle kousíček je ten most D5 a je vidět trochu Plzeň Černice, takže něco málo je tady vidět, ale když je opravdu jasno, tak lze dohlédnout až na kousek Českého lesa, na Přimdu, na polskou vrchovinu.
jsem ve výletním vlogu říkal teď, ale ne v týdenním vlogu. A jinak, i když je nic moc počasí, tak jsem často vyrazil, to je hrozný, tyhle ty zvuky. Tím směrem možná i na Šumavu. Aspoň to bylo, když jsem tu naposledy byl, tak bylo přece jenom ještě víc výhledu. A jinak je tady krásně, i když pršenlivo. Směhučí Niagara, směhučí do noci. Komu vážně srdce hára, tomu není pomoci. Je to tak trošičku kapé, ale jak u Niagarských vodopádů. Dneska leje jako z konve a čekal jsem, že to bude spíš v 10. hodině, jak říkala včera aplikace Start. No, to vypadá, že je to naopak. Až v 11. a něco. A to dneska je astronomické léto. Podle výlov Šumava. Ti byli někde u Čertova jezera a tam je to stejný, tak je moc nevýhledno a jenom prší jen celé. A co? Dneska je to naopak, dneska tudy jdu na zpátek. A tam tou hořejší jsem šel směrem na vrchol, a dneska je to právě naopak. Ahoj, už je sice z Plzně, ale shodou okolností už je konečně trošičku neprší. A taky, i když jsem to zakončil ve starým Plzenci, tak pro tentokrát mapa bude nakonec, ale spíš to bude takový, tak akorát je to, dneska to bylo spíš tak do těch 10, víc bohužel kvůli tomu deště ani nešlo. A až teď je přijatelno, ale má to ještě během nějakých následujících hodin být ještě podle aplikace Start, to má být ještě horší. Nakonec spoj, který teď před malým časem, malou chvílí, tak už jo, tak radši mezi tím ještě jsem měl čas shrnout cestu. Jak bývá mým zvykem, tak zítra jenom týdenní vlog a dva shorts. Jenom zítra jenom zakončení nějakého místa, jakého. To uvidíte sami ve týdenním vlogu. Takže já se budu loučit. Příští týden to bude nejenom s Stingem, ale i třeba s výletem do Mariánek. Se máte, tak se máte na co těšit. Mějte se krásně, krásný zbytek soboty a celýho víkendu. A zase nikdy. Ahoj.